vítejte zpět u Teen Titans Top Talent, kde se odehraje epický souboj mezi fenomenálním talentem a fenomenální hrůzou. Naši porotci se ku podivu vrátili pro další porci titánské úžasnosti. Takže... Počkat, co to? Au! To se mělo stát? Ne? Dobře. Vypadá to, že tento týden máme novou porotkyni. Vítej, Tero! Snad si povede lépe než minulý porotci. Teď přivítejme naše soutěžící. Náš vznětlivý vůdce Robin. Král ledochů Beast Boy. Na vlasy nesahat Starfire. Minulý týden své soupeře smetl ze scény. Tyborg. A Raven. Prosím, neubližuj mi. Tentokrát soutěž zahajuje Starfire se svým bojovým uměním. Au, to musí bolet. Hajá! Páni! Přidala se k ninjám? Ale tohle přece nejsou žádná pyžama. To jsou shinobi shozoku. Tradiční ninjovské oděvy. Hustý chvaty! Jste hení? Je po tobě, zlý robote! Teře se tenhle výkon moc líbil. Je rozjetá. Jdeme na to. Počkat, kde se zastaví teď? Tak jo, teď si poslechneme kyborga, který nám zaspívá a zatančí. Podívejte se na ty pohyby. Tancuje jako můj táta. Prosím, řekněte mi, že nebude zpívat. On zpívá. Nebo se o to snaží. Kroužím si jen můj sen. Znát tě toužím, nevím, kdo si neznámá. Jak tě získat mám, když teď mi zvoní v uších. Do tvých očí vidím zás. Vedně tančíš, kyborgu. Jen já vidím tu zás. Už to dlouho nevydržím. Ano. I když to bylo strašné, Tera je nadšená. Plechová hlava drtí konkurenci. Kdo by to byl řekl? A teď velký potlesk pro Raven. Mohla by ses s námi podělit o to, jak ses dostala k mladým titánům? O, malá Raven, dětství strávila ničením světu se svým démonickým otcem. Dokáže jí Robin přesvědčit, aby se přidala k mladým titánům a zachránila Jump City místo toho, aby ho ničila? Přestaň! A je, vypadá to, že se snaží Raven poštvat proti titánům. Pořád chcete, abych byla víc jako on? Zůstane u titánu, nebo se vrátí k tátovi? Hurá, zavrhla ho! Teď se bude smažit. To byla Raven a její schopnost tvořit portály. Ale dáme řeč. Kam jde? Je pryč? Je zpátky? Je pryč? Nestíhám držet krok. Počkat, je pryč? Ne, je zpátky? Vyhoď ten odpad, Raven. Haha, na Robina, kam patří? Zdravíčko. Slušný úlovek. Haha, a je pryč. Teru to neohromilo. Tentokrát Robin není ve vedení. Ha, uvidíme, jestli nás ohromí jeho točení tyči. To je ale trouba. Jasně, Robine, děs poctivé občany zbraněmi boje proti zločinu.
klíční kost, cokoliv. A koťatům? Dobře, teď si vzal na paškál pořádného padouka. Skvělá práce. Propuštění na podmínku se zamítá. Titáni? Která by měla víc chodit ven, jestli jí tohle přišlo dobré. Nakonec tu máme Beast Boy. Vysvětlí nám, jak to, že je tak zelený. Se narodila v džungli. A mý rodiče byli vědci. Pak mě kousla jedna šílená zelená opice. Potom jsem vážně onemocnila a rodiče mi dali zelený sérum, aby mě zachránili. Uzdravila jsem se, ale zbarvila se do zelena. A uměla jsem se měnit na zvířata. Teď hledá svou rodinu. Nejste moje máma? Tak jo, i tak vám děkuju. Jsou zlí. Nikdo mu nechce pomoct najít matku. Nejste moje máma? Nejste moje máma! To je smutné. Teď je velký a bojuje se zloduchy. Jo, to je měnělec. Ale ne, Robin ho chce naverbovat. Pozor, Beast Boy, chce ti v Mladých titánech jen poroučet. Dává to někomu smysl? To je fuk. Tohle byl Beast Boy a jeho proměny. Tak. Haha, inkoust po celém obličeji. A Beast Boy si konečně našel kamaráda. Miluju tyranosaury! Beast Boy to zabil! Teď je řada na vás! Čí talent, nebo netalent, vás tento týden zaujal? Hlasujte teď! Dívejte se na Teen Titans Top Talent i příště, kdy budou titáni mít poslední šanci vás odrovnat. A samozřejmě děkujeme naší porotkyni Teze. Do té doby se nezapomeňte dívat na Mladí titáni do toho! Každý den na Cartoon Network.